Vítám vás u vlogu z výstupu na Triglav. Hnedka jde všechno podle plánu a silnice, kterou jsme se měli dostat až na parkoviště a ušetřit se ještě nějakých 5 km, tak je zavřená a musíme jít pěšky. Začínáme den druhý a první den jsme došli tady na chatku, protože ten bivak, co jsme plánovali, tak se to prostě už nedalo a bylo by to strašně na krev. A máme dneska mírně náročnější den oproti plánu. Došli jsme k další chatě, cíl splněn, a zjistili jsme, že jsme fakt hovada, protože jsme si vzali vařič, ale nekoupili jsme si zapalovač. Den třetí, vyrážíme od chaty, včera jsme dali nějakých 19 km a 1300 metrů převýšení a dneska by nás mělo čekat jen 1000 metrů nahoru pod Triglav k chatě. Teď se nám otevírá i výhled na Triglav. Dorazili jsme na chatu pod Triglavom a dáváme si gulášek s polentou. 16. července, den 4, zahujeme výšlap na Triglav. Jdeme přes malý Triglav, ten je tady, až tam dozadu. A jdeme trochu jinou cestou, než chodí klasicky Češi ze severu. Finální hřebenovka, blížíme se, je to tam, Triglav před náma. No to je paráda. Tady si člověk krásně může natočit vodičku. Slavíme úspěch, dal jsem si na to krásný žebírka. 5. den našeho hajku, začínáme ve vesnici Uskovnica a jdeme k Bohyňskému jezeru. Úspěšně jsme sešli dolů k jezeru. A krásně jsem si tady v režimu sport na 20 vypral, teda zaplaval jsem si a zároveň se tímto loučím s